Ahoj, já jsem Sara a dnešní video bude na téma plánování a přípravy jídla na celý příští týden. Tak pojďme na to. Na začátek bych vlastně chtěla říct, proč si to jídlo vůbec plánuju. No a je to z toho důvodu, že já jsem za těch 8 měsíců, co se mi narodil malý, zjistila pár věcí. První věc je, že když si nepřipravím jídlo, tak buď nejím, nebo jím naprosto neplnohodnotně, dojídám se nutelou, sladkým pitím, večer si objednáme nějaké jídlo na poslední chvíli a to mi nedělá absolutně dobře. Druhá věc, neplýtvat jídlem, protože samozřejmě, když nakoupíte, nestihnete z toho uvařit, tak prostě ano, nějaké věci vyhazujeme a mi to extrémně vadí a chci trošku zefektivnit naše nákupy a to, co vlastně s jídlem děláme. No a za třetí samozřejmě chci trošičku zhubnout, ale hlavně se naučit jíst normálně a dostat se opravdu už z toho koloběhu zachvatovitého přejídání. Ono je to jako mnohem lepší, než to bylo před lety, ale pořád prostě to na mě občas vyskakuje a já se to chci zbavit jednou provždy. Chci postupně se naučit hubnout bez tabulek. Ano, teďka momentálně počítám. Story moje s tabulkama je jako na nějaké další video. Mi dejte vědět, jestli vás to třeba zajímá, jestli mám něco takového natočit. No a takže bych samozřejmě ráda zhubla, dala se do formy a to je jako taky jedna z dalších věcí, kvůli které si takhle ten jídelníček sestavuju. Každopádně, vždycky jako první se jdu podívat, co máme v ledničce a v mrazáku. No a následně si vezmu nějaký takový plánovač a tam si napíšu celý týden jídelníček. Vždycky si rozmyslím, který den budu vařit, protože abych tam neměla cvičení, aby jsme tam neměli nějaké zařizování, aby jsme prostě se nehonili. Ono to potom hodně pomáhá právě i s tím nákupem a s tím, že člověk už nemusí přemýšlet rychle, co vařit. Tak, já tady mám jídelníček z minulého týdne, takže půjdu na další týden. Tohle si zakládám, protože třeba nikdy nebudu vědět, co vařit, tak abych věděla. Tu neděli budu psát tady v pondělí, protože tu mám více místa. Kde beru inspiraci? Často si projíždím Instagram a projíždím si recepty a třeba něco, co mě zaujme, na co dostanu chuť, tak to prostě jakoby si zapíšu. No a nebo samozřejmě se jdu kouknout i do mojej kuchařky, kterou jsem napsala, ano, před 30 kg, která je plná zdravých receptů, takže i tady se inspiruju. No a teď si jdu teda sepsat, co bych tak mohla vařit. Tak já jsem teďka právě dopsala ten jídelníček a co teďka je, tak půjdu si napsat nákupní seznam, podle kterého ještě znovu zkontroluju všechny suroviny a ty, které budu mít doma, smažu a půjdu nakoupit. Tady v tomto momentu si vždycky najdu veškeré recepty, abych to měla opravdu přesně. Rozpočítám si, kolik toho budu asi zhruba potřebovat a napíšu si nákupní seznam. Teďka vám ukážu, jak vypadal ten nákup. Je tu nějaká zelenina. Nám ještě nějaká zelenina zbyla, takže nekupuju toho hodně. I v mrazáku mám nějakou zeleninu. Potom nějaké lučiny, tvarohy, hermelín, sýr. Maso mám taky na mrazáku, takže toho moc nebylo. Koupila jsem jenom krutí mleté. A vyšlo to teda, teďka to nemůžu najít tu cenu. Je to 1296 korun, takže 1300 korun. Tak, je sobota odpoledne a mně přišel právě nákup z rohlíku. Teďka jsem v jiném oblečení, točím recept, vařím, takže než se mi upeče večeře, tak vybalím nákup do ledničky. Ahoj, dneska je neděle a já se vrhám na vaření. Na snídaní budu dělat kefírovou buchtu,
Celý postup jsem točila na Instagram, takže určitě tento týden se budete moct těšit na recept. No a na jako hlavní jídlo jsem udělala kuřecí nakonec s lučinou, protože původně to mělo být curry, ale jak si jsem dala curry do rýže, tak už by bylo blbé mít curry rýži k tomu curry, takže to posunu a lučinovou omáčku jsem přesunula prostě z víkendu a curry udělám v průběhu týdne. Potom jsem udělala holandský řízek s balkánským sýrem, ten už najdete na Instagramu, tento recept. Pak jsem uvařila brambory a udělala jsem cuketové placičky a ty jsem taky točila na Instagram, takže ten recept taky tento týden určitě tam najdete. No a potom všechno takhle nakrabičkuju, aby jsme to měli připravené. A tady ještě tip, tenhle rajčatový protlak je prostě dokonalý. Je tam 100% rajčat bez přidaného cukru. Pak teda na svačinu ještě dělám rajčatovou polívku a šťuchané brambory nakonec. Já už jsem si slikla za stěru, už jsem si rozpustila vlasy, půjdu za klukama, ještě se mi teda vaří polívka, tu už potom jenom rozmixuju, takže to je maličkost, za mnou už vidíte celou přípravu. Dejte mi vědět, jestli byste chtěli víc takových podrobných videí a mějte se krásně u dalšího videa.